Kde ze záběru asi? Nevyber. Ci lascia caire un gatto! Un gatto! Dico, pozor! Dico, pozor! Un gatto! Adesso! Su, dai, oddio, adesso! Super! Dai, oddio! C'è solo! Gatto, pozor! Pozor, gatto! Mazzane to pozor, ucci! Pozor! Daj oddychu, pozor! Pozor, daj oddychu, pozor! Pozor! Pozor, ucci, no! Mazzane, adesso! Drž, drž! Daj oddychu, drž! Daj oddychu, drž, ucci, drž, o! Daj oddychu, drž! Daj oddychu, drž! Daj šikovný, áno! No vidíš to. Uči, máme na sa. Pozor. Daj oddychu. Daj oddychu. Pozor. Daj oddychu, pozor. Uči. Hop, Alessio. Drž, kuči, no! Dacane to, drž! Kuči, drž! Drž! Daj oddychu, drž ho! Tak je šikovný! Kuči, poslední zákus, aj! Tak nezazdávať, nezajednať! Hamlakenovať! Je to? Pozor, kuči, no! Drž! Alessio! Drž! Daj oddychu! Drž! Drž, lupa! Daj oddychu! Dana Hřebáčková a Mundrýmov Anastázia. Dám kusek dál. Amoč! Hop, no pojď, zvedni to tam, hop. Tak, hop, pojď. Pojď, hop. Hej, umieš, neberem tak dělat šaškoviny. Hej, Amonč. No. Noha, bacha na tu nohu. Chceš hodit, komu musíš našponovat před ním a duchu. Tak, nechaj ho našponovat. Hej! Ano, drž. To je ono. Super, chlap. Hodný, drž. To je ono, chlapec. Ano. Hlupas, posčuni. Drž. Hop. Drž mu. Otáhni ho, otáhni ho. To je celá ta feta čerčeš, ne? Honem. Hop, pojď. Hop. Drž. Jo, kusící, no, drž. Drž mu. Super. Nevadí. Salto. Má plné zuby. Budeme rádi. Honem, mamu. Hop. A drž mu, drž. Drž mi. Drž, já vím, jestli uzdravený. Drž. Naša. Drž. Tak je hodný. Dobré, pojď. Drž. Drž. Super. Výborně. Co tu máme u Grundánu dál taky. Pojď sem s ním trochu. Hej! Všichni spal, ne? No tak. Ale jako Naše 4 hodiny zkuste, tak tam se jenom trochu nažrávat, to je problémy. Hej! Drž Benny. Pojď. Drž. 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 To je hodná Tak je hodná, holka, když se co drží. drž. Ať. Dám si lupa. Kde máš lumpíka? Aha. No pojď. Pojď, neškaťtruj. Čuťurali ti to, že kamarádky? To jsou svině. Kde ryba? Dám si ryba. Moc lidí. Dám si lupa. To je hodná holka, drž.
Paša. Dej si ho. Dej si Bení. Dej si. Šup. Co to máš? Dej si. Tak mě jenom k tomu povoluj. Ať si to chytne. Vem, ať to veme. To je ono. To je ono. Drž Bení. Drž. Paša. To je ono. Drž to. Drž lumpa. To je ono, holka. Drž lumpa. Drž lumpa. Drž lumpa. To je ono. Teď to nalezl z huby, že jo? No. Drž. Drž. To je ono. Super. Teď máš. Drž. Já si budu s tebou tahat. Drž. No to víš, že budu. No. Paša, Bení, drž. Já budu tam normálně už jenom jsem to chtěla. Tady, tak mi to úplně... Hezky, provát, hezky. Pojď, pojď. Říkají, to ti není. To je holka. Drž. Drž. Ty to máš. Jo. No, tady dostal ten pes. Pojď. Drž, Bení. Drž. Tak, to je ono. A zavři ju.